Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem vám říkala, že já tam nechci být. Tady nic neřeknete? Já tam nechci. Aspoň se usmějte na mě, jak se usmíváte, máte pěkné zuby. No vidíte, tak vám to pasuje. Tak tady jsou u pana Fibinger. To je Mirek, který je? Ano, a kde je? Pan Fibinger, prosím. To je tady. Pane Fibinger, já vás zdravím. Zdravím vás, po dvou roku vás zdravím. Tak co je nového? Nejškarečí chlap v Šadicách. A co je nového tady teda u vás ve vinařství? No, normální. Tak normální, dva roky jsem tady nebyl a už teda, to nemůže být normální. Je to. Jste tak stejně. Oni málo hroznou letos, nějaká nemoc je tam. No a jinak. No a návštěvníci chodí za vama, a i přes rok. My to máme takový rodiny, nás se chodí z rodiny, kluků, děcka. Tady máte kluka, to je kluk. Zeťák. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Sváli. A co to děláme jako pro zábavu? Ano. Co tak na to všechno důle? Půjdu to tam podívat. Pro zábavu, aby jsme měli co dělat, aby jsme se rozcvičili. Přijďte zas. Tady škvárky jsou výborný. Jako štou škvárek. Dobrý, škvárky máme. Škvárky to je, to musím to... To byste chtěl dát, dobré víno. No hlavně o víně, o víně. Tak dobré, jaký víno. Je zájem o víno? O jak je tady je nejvíc zájem u vás? Hlavně o bílý víno, Sauvignon teď hodně jde, červený Domfeldr. Jo, určitě. Pane kameraman, pojďte si okoštovat. Co neokoštujete, ne? Já vím, a to mám ještě moc natáčet, abych se tady potom nepísal nahoru. Bude lepší natáčet. Potom bych se natáčel už samo. Ano. to já právě nechci. Tady, paní, paní se natočil. Ta je natočená, ta se... Aj zatočená. Ta dávala i pusu. Tak já teda o koštu teda můžu? Teda trošku mírně. Na co říkáte na tyto věna, chlapi vy? Tady. Prosím? Co říkáte vy na tyto vína tady? No, je to fajné, tady tahle akce, jako ty vína jsou dobré, je tady zná třeba v každém sklípku jinačí prostě víno, stejnou pijete značku, ale prostě má každou prostě jinačí chuť. A jak se tak ptáme, tak poradí, řeknou co a jak. Tak je to dobré, jo? Musíte rozpovídat, to je televize Nova. Televize Nova nejsou určitě. Televize určitě nejsou. V oblasti máte nižší víno, z každého vinohradu je jiný víno a všechno máte podle půdy a tak dále. A ty se zeptal, na co má pan chuť? Pan má chuť, víte co, někde hodit hlavu do nějaké studené vody. Tak 12 a zalehnout. To by bylo asi nejlepší. Můžu vám něco doporučit, jestli je rádi červené nebo bílé, když tak o červené od Domfelder? Zkusím teda, zkusím. Děkuju. Bílý, chcete bílý, je? Kdo chce poznat trošku vína, tak je dobré tady zajít.